Geralte! Já se zase ztratil. Máme tady kuřálku. Geralte! Říká se, že když je slunce nejvíc nahoře, tak je tu polednic. Z ní já hruzu nemá. S polednicí má pánové Geralte také zkušenosti. Geralte! Fuj! Na tohle jsme si rok otrávali vodržky! Celá vesnice na to dělala sbírku. Ale vánové, to je součást rituálu! Jaký rituál? Balí se už od rána! Vědmáky jsem si teda představoval jinak. Je mi zlé. To jsou vedlejší účinky toxinů. Zaklínači používají mocné lektvary, které by jiné lidi zabily. Navíc se musí vyčistit po včerejším souboji. A s čím zápasil? Leda, tak se škopkem, vole! Taková škoda. Geralte, přestaň pít! Co je? Co děláš, Marigolde? Mělo by ses ovládat, alespoň než dokončíme a nepij furt! Už takhle máš špatnou pověst a jestli nedokončíme... Jaká pověst? Myslíš, že někoho zajímá, co si myslí upocený vydláci dva? Cože? Prošivý psi. Mělo by tě to zajímat, protože všechny naše peníze si utrčil za alkohol a rejdy. Všechny naše peníze? Naše peníze? To teď nebudeme řešit, Geralte. Jo, tak mi prosím osvěž paměť, když jsi naposled zabil nějakou zrůdu. Jo, jedinou zrůdu, ve který jsi bodal, byla vlastně ta hnusná rajda z toho pajzlu. Hej, váš slovo, Vědmáku. To byla moje žena. Však vypadá k supí prdel. Že jo. Můžeme už pokračovat. Je to jenom kousek. Veďte nás, my vás toho zla zbavíme. Lepší, jsi spokojený? Měl bys přestat chlastat. Proč vlastně žiješ? Já měl vědět, že to je ostrý prdel. Pánové, už je to tady, nebo tamhle, ne, tady, tady, tak jinači, už jenom pár šupů. Tak to bys kontrolovat. Já? Jo, já se zatím připravím. Co? A ty běž s ním, když jsou to naše peníze, tak ať je vyděláváme spolu, ne? Tady. Já jdu tak jinači, já jdu. A co já? Ty jim použiješ s přípravou. Jdeme. Podrž mi ten lektvar. Lektvar? Vždyť je to nějaká odporná kořalka. Víš, jak jsou ty lektvary odporný. Musím to s něčím ředit, abych se nepoblil. No, proboha. Dobrá. Pomoz mi s mečem. Zvládete vy, vědmáci, taky něco sami. Na ty guly jsem teď parádně připravený. Guly? My ale jdeme na topivce. To je to samý. Umelitele, ten druhej meč. Zázrak! Totální zázrak! Tam! Pojďte! Víš, co se tady stalo? Asi chcípli, ne? Ty si vážně nepamatuješ, vzpomeň si! Ale ne, ty se chtěl jenom vykopat, aby se nesmrděl rajdám v bordelu. Marigolde, pojď do vody, je úplně skvělá a osvěžující. Geralte, tam plavou mrtvoly a nějaký pajšel do toho, já nejdu, fuj. Tak si naser, zaklínači. A polipně prdel, Co mě to škrábe na zadečku? Jo, máš pravdu, už si vzpomínám. Tak buďte zdraví. Spáme!
nazdar! Počkat, co? Kam si myslíte, že jdete? Vašich služeb už není třeba zaklínači. Topivci jsou mrtví, my to nevzdějí do vesnice. No počkejte, my budeme rádi s vámi. Ale nejdřív bych teda chtěl vyřešit naši odměnu. Jirko, co odměnu? Na co? Ať už chcípli jakkoliv, tak vy jste to určitě nebyli. Protože jste přišli s náma. Ježiš, mluvná. Tak to pozor. My jsme ty topivce, já jsem ty topivce, zabil už včera. Dobrýmak, ty zkažnej! Já jsem věděl, že vědmákům se dneska nedá věřit. Co když to ani není zaklínač? Dva meče má dneska každý a pořád chlastá. Já mám pocit, že zakaž má tři meče. Zase problémy, kašlu na to. Myslím si, pane, že nám chcete zaplatit za tu dobře odvedenou práci, je to tak? Ty jsi mi nerozuměl. Nic si neudělal, takže nic si nedostaneš. To bylo zaklínadlo! Že jo, já to bylo, viděl. To bylo. Ne, to bych si nedovolil, dobří pánové. Momentík, já se jenom zeptám kolegy na něco, ano? Já si myslím, že vy, dobrý pane, si myslíte, že si ty peníze zasloužíme, je to tak? Jo, zabil si to pivce. Vem si to. Díky, no dobrý, to teda ne! Jejda. Jejda? Jejda! Ty jsi ho zabil. Hele, byla to nehoda. Marigolde, byla to nehoda, že jo? Byla tračená. Chcípneš, bastarde! No jasný, ty z toho musíš být úplně největší radost, že jo? Girl zase něco posral, tomu to můžu připomínat celý rok. Z čeho mám mít asi tak radost? Právě se zamordoval dva lidi před světkyní. Byla to nehoda, ty to víš. Jo, já zapomněl, to se dneska počítá jako nehoda. Useknutí hlavy. O, já mám ale smůlu, dneska jsem usekl dvě hlavy, Marigolde. Tě pověř, myslíš, že jako zajímá, co si myslí dva uposlední vidláci. A cože? Ty zápasy jsou slávena! Co kecáš, ty m***o? Ano, pane zaklínači, zabil jste to pivce. Říká se, že mají tři meče, on má jenom dva. Co jsem... Nemohl byste ho tam někoho fakt zabít, ty vole, aby se to mohla představit. Ty si vážně nepamatuješ, vzpomeň si! Líbali jsme se. Já teď dělej tudy! Marigolde, prosím tě. Počkej. Ne, teď nemůžeme odpočívat. Ale už jsme dost daleko, uklidni se. A co se ti s tím dám? Uklidni se. Já si jenom něco dám a půjdeme do krčmy. To víš, že jo. A na Marigolde... Co děláš? Už mě dneska nedráždi a sedni si. Mari... Kurva! Teď je čas na Marigolda. Lidi, vy jste tu ještě? Tak to bychom vám chtěli poděkovat, že jste to video sklídli až sem. A pokud se vám hodně líbilo, tak z toho možná bude série, takže nám dejte vědět dále v komentářích a taky tím, že dáte odběr, pokud ještě nemáte. Koukej tam dát odběr, nebo tě utopím. Rozumíš? A taky bych vám chtěl poděkovat, že nás podporujete. Dej to sem, to není pro pezanty, uklidni se. Já to všechno vidím. Slyším ty balady, ty básně. Ne. Já jsem byl. Marigolde. Ježíš Maria, to není pro takový pezanty jako on. To je náš herní nakopávač pro hráče, který už dobře znáte. A pokud ne, tak běžte na stránky ggbooster.com, kde si můžete koupit novej nebo si jim počíst. A nezapomeňte na kód BENDER, abyste ušetřili nějaký peníze. Ten magor zdrhnul hrozně daleko. No já jdu za ním.